jestli chceš tu děvku ještě někdy vidět živou. Buď v 6 v podchodě mezi 5 a 6. Musíš chápat, že proti tobě vlastně nemám vůbec nic. Máš však bohužel tu smůlu, že seš blástrová holka. A to není dobrý. Je to jen akce a reakce. Unesl Sailin, ale netuší, jak si tím zavařil. Jdu to s tebou, Johnny. Najdem toho víc, všechny je zabijem. Všechny vás tady zabije, budete litovat. Bomba.